Dneska vás chci pozdravit z trošku netradičního místa. Nejsme úplně na dálnici, ale jsme v Modřicích na motokárovém hřišti, kde jsme se s prckama rozhodli nafotit nějaký super fotky jarních odrážedel. Aha, je to poměrně náročné. Víceméně je náročné jen se řadit do řady. O to víc pro nás ty fotky budou cenné. Tak možná závod úplně ani nevyrazí, ale fotky budou, to vám můžeme 100% slíbit. Čau.